Ahoj. Na Instagramu jsem dostal pár dotazů o tom, jak cestujeme a spíme v autě se psama. Ptali jste se na různý typy a triky, dával jsem na to i anketu, jestli vás to zajímá, a zajímalo vás to poměrně dost. Akorát jsem nechtěl každému odpovídat zvlášť, proto jsem se rozhodl natočit tohleto krátký video. Doufám, že vám to trochu přiblíží náš způsob cestování se psama, který nám docela vyhovuje. A můžete se třeba i inspirovat, pokud taky máte v plánu cestovat se psama, nebo pokud máte v plánu dělat nějakou vestavbu jednoduchou na víkendy, tak si myslím, že pár tipů a triků by mohlo v tom videu zaznít. Tak, první věc, kterou jsme na Kedyho kupovali, tak byla tady to nášlapová lišta. A to tam máme hlavně kvůli tomu, aby nám si nedrápali nárazník. Ve výsledku my si na ní stoupáme taky, když si potřebujeme něco narychle vyndat z auta, tak se na to nebojíme normálně stoupnout. Není s tím problém, nebo zatím s tím problém nebyl. A to určitě doporučuji, ten nárazník by byl celý oškrábaný, ať už od nás nebo od těch psů. Takhle to schytá jenom ta lišta. A i když to estetice toho auta úplně nepřidá, tak s tím se asi prostě musí počítat, když se člověk cestuje s těma psama, nesmí to moc řešit. No. Tak, další věc, co tu mám, tak to je takovýhle háček. Ten háček se používá jako rozpěra zadních dveří a používáme to hlavně ve chvíli, kdy si potřebujeme někde narychlo nakoupit a potřebujeme nechat ty psy v autě. Samozřejmě nenecháváme je tam, když je venku nějaký velký vedro. Je to, když je v podstatě venku 15-20 stupňů, když to auto není úplně rozehřátý, tak tam člověk dá tu rozpěru a může si jít třeba něco narychlo koupit. A používáme to taky na noc, proto aby psi měli neustále přísun čerstvého vzduchu a my jsme v tom autě měli nějaký větrání. Tohle je věc, která stála asi 150 korun a v podstatě je to jedna z nejpoužívanějších věcí v tom autě a pro každého, kdo toho psa má a kdo má hlavně takhle malý auto, ve kterém se prostě opravdu peče, navíc ve dvou lidech a dvou psech, tak tohle to určitě doporučuji, protože ty psi potřebují ten přísun vzduchu, potřebují odvětrávat a to ať už prostě v tu noc nebo kdykoliv jindy. Takže tohle to doporučuji, ještě ukážu, jak to vlastně funguje. Tak, ten háček, ten se na jedné straně takhle dá vyšroubovat. Touhle stranou se zahákne normálně do zámku dveří a zašroubuje se zpátky. Je to jakoby pojistka proti tomu, aby to nikdo nemohl vyndat. Musí jít pak volně ohýbat nahoru a dolů. Tak. A jakmile tohle to je, tak se do toho akorát přišlou dveře. A v podstatě se tím prodlouží jakoby zámek těch dveří. Jde vidět, že ty dveře jsou normálně takhle zavřený. Když se to auto zamkne, tak to auto zůstane normálně zamčený celý. A člověk může normálně odejít, ty psi mají normálně přístup čerstvého vzduchu. A není prostě problém s tím, že by vevnitř bylo nějaký velký teplo. Na převoz psů používáme tady ty jednoduchý látkový boudy. Těm boudám se říká kennelka. Máme schválně ty látkový a to je kvůli tomu, aby jsme mohli jednoduše vyndat z toho auta. A v podstatě, když je v tom autě vedro, tak můžeme jednoduše tu kennelku vyndat. A ty psy pak mají přísun čerstvého vzduchu. Případně přítelkyně ještě jezdí na agility závody, kde ty kennelky vždycky vyndáme z toho auta, hodíme je do altánu. Ty psi tam celý den můžou být. Oni v té kennelce odpočívají, jsou normálně navyklí, aby v té kennelce celý den mohli spát. A když v té kennelce teda nejsou, tak pracujou, případně běhají, baví se. Ale když jsou v té kennele, tak jsou zvyklí, že tam odpočívají, dostávají tam i jídlo, když s nima cestujeme. A v podstatě, když s náma pak někam jedou, tak jsou tam zavřený celou dobu v té cesty a nemají s tím vůbec žádný problém. To znamená, tyhle ty boudy, je to pro nás asi nejjednodušší varianta, nejlogičtější a asi bych to doporučil všem, kdo mají v tom autě málo místa. My jsme teda velikost té boudy vybírali podle fejsy, té hnědý. Čekali jsme, že Koko bude trošku v stejné velikosti. A ty boudy jsou v této velikosti jsou tak nějak akorát na ty psy. Ty velikosti se dají někde pak najít na internetu. A je potřeba teda tu velikost dodržet, protože aby ten pes tam mohl nějak pohodlně ležet. Asi není úplně potřeba, aby ten pes tam nějak rozumně stál dlouhou dobu, ale je potřeba hlavně, aby si tam mohl rozumně lehnout.
když se pak jede nějakou dlouhou cestu nebo dlouho v té kennelé musí bejt, tak je potřeba, aby tam měli nějaký pohodlí a nevadilo jim to. Aby nic netlačilo, aby nic nebylo a aby tam prostě byli v pokojení a jezdili v tom rádi. Jo, ty naši psi v tom pak nemají vůbec žádný problém. Dokonce, když se jim tam dává jídlo, tak oni jsou pak zvyklí, že jakmile zacinká miska, tak okamžitě letí do auta a prostě jdou tam sami, no. Nemají s tím problém. Ještě tady ukážu, jak se ty kennely dají jednoduše vyndat a zandat. V podstatě člověk jenom takhle vysune ven. Zase nasune dovnitř. Tak, jde vidět, že ty kennely tam jsou úplně natěsno. V podstatě, kdyby byly asi o centimetr delší, tak už se tam nevejdou. Bylo to i tak, že my jsme koupili první ty kennely a koupili jsme přesně podle psů, aby ty psy měly pohodlí. A až pak jsme vlastně dělali tu vestavbu, tu postel jako takovou. Jo, máme je skválně tady vzadu a to je vlastně z toho důvodu, aby měli stálý přísun vzduchu. K tomu používáme vlastně ten háček a v noci je pak dobrý, že můžeme otevřít ty dveře, to auto mít zamčený a ty psy pořád můžou dechat vlastně čerstvý vzduch. Na rozdíl od toho, kdyby jsme měli vlastně za sedačkama, kde by to teda pro ně asi bylo bezpečnější na cestování, ale mělo by to zase tuhle tu nevýhodu, která pro nás byla v podstatě rozhodující. Jo, protože i když si potřebuje člověk jít něco narychlo koupit do krámu a potřebuje tam ty psy nechat a venku není takový vedro, tak pořád bych to nepodceňoval a jako ten háček tam strčil. Protože přece jen jako mají větší srst, tím větší teplo a je potřeba na ně myslet, no. Aby jim prostě nebylo zlé a aby se nestalo něco špatného, no. K těm kennelkám bych ještě doplnil, že pokud zvedneme tady tu matraci, to je vlastně matrace, na který spíme, tak tady jsou ještě dva otvory. Jsou to v podstatě i odvětrávací otvory, používáme to ve chvíli, kdy to auto je třeba rozpálený. Člověk ho samozřejmě nechá nějak vyvětrat předtím, než někam jede, ale stejně je v něm vedro, než se rozjede klimatizace, tak to chvíli trvá, takže to pak dáváme na stranu právě tady ty odvětrávací otvory. A zároveň to taky slouží k tomu, že kdyby nás někdo ťuknul zezadu a třeba by se zablokovaly dveře, ty dveře by nešly otevřít, tak ten pes by byl docela ve stresu, takže jsme vyřešili takovýhle otvory, přes který my můžeme otevřít zezora tu kennelku, tam má tady normálně zipy. A pak můžeme normálně toho psa vyndat ven. Jo, je to teda pro nějaký lehký nehody, kdyby se třeba zablokoval zámek dveří. Určitě to není proto, kdyby do nás někdo ze zadu naletěl, to prostě Bůh ví, co by se stalo, nebudu to přivolávat a doufám, že se to nikdy nestane, ale tak kdyby to byla nějaká lehká nehoda, kdyby do nás někdo zajel ze zadu, tak jsme si to chtěli pojistit aspoň tady těma otvorama. Tak co se zbytku auta týče, tak to jenom tak prolítnu, jak máme udělaný to spaní, to je v podstatě dost jednoduchý. To spaní je tam natvrdo. To znamená, že my jezdíme opravdu bez sedaček, máme je vyndaný. Máme tam vlastně tady udělaná takováhle deska. Je to podlaha, do které je přidělaná celá ta vestavba. Ta vestavba je udělána na tři části. Ta zadní část je ta psí, což je v podstatě jenom boxíky na ty kennelky. Pak máme prostřední část, kde prostřední část to asi takhle ukážu. V podstatě v prostřední části jsou takovýhle úložní prostory. Tam si dáváme vlastně oblečení, máme tam i nějaký postroje pro psy, to znamená, že tady na té straně jsou většinou nějaký věci pro psy, tady na té straně je pak oblečení, naše oblečení. No a pak tady máme poslední část a to jsou vlastně, to je tady ta přední část. Tady když odhodím ty matrace, tak jde vidět, že je to zase na pantech, dá se to takhle jednoduše otočit a vznikne nám vlastně tady prostor, sem si vlastně dáváme většinou bedínku s nějakým jídlem. Tady máme prostor na boty, kam si dáváme nějaký náhradní boty a pak tady vznikají vlastně takovýhle dva šuplíky nebo dvě poličky, kam si dáváme vlastně teďka jenom židličky. Tady jde vidět stoleček, ale přijdou tam dodělat takový ještě plastový boxíky, nebo přijdou koupit takový plastový boxíky, který tam pak budeme dávat a bude to doufám i takhle pohodlnější, no. Málem bych zapomněl, a přitom je to jedna z nejdůležitějších věcí, kterou tady máme,
tak jsou tyhle ty termoslonky. Jsou to v podstatě takovýhle slony, který mají na sobě hliníkovou folii. A dávají se do oken, dávají se na přísavky. Ty přísavky jsou asi největší úskalí těch slonek, má tendenci to trochu padat. Ale na druhou stranu, když už to tam jednou přichytí, tak to tam drží. V podstatě člověk má pak zase problém to sundat. Ale jsou to slonky, které odrážejí světlo. To znamená, že když je venku vedro a to auto někde stojí, může si člověk vlastně dát do těch oken ty slonky. My máme Caddy Maxi Life. Je to auto, který má 8 oken, to znamená, že vevnitř je to jako skleník. Takže ty slonky nám hodně pomáhají v tom, aby vevnitř nebylo takový vedro. A zároveň to funguje i v zimě. Když venku je zima, tak se dají do oken tyhle ty slonky a vlastně v tom autě zůstává plus minus nějaký stejný klima, neutíká to teplo tolik ven, protože přes ty okna se přece vyměňuje toho tepla nejvíc a když tam člověk dá nějaký takovýhle slony, tak to hodně pomáhá. A používáme to teda na noc, do toho auta není pak ani vidět, a nebo to používáme právě i ve chvíli, kdy potřebujeme někdy na parkovišti nechat psy v autě, samozřejmě když není takový vedro, ale když je tam potřebujeme na chvíli nechat a praží trochu sluníčko, třeba někdy ráno nebo tak, tak to auto už se může ohřívat. Když tam člověk strčí ty clony, tak zpomalí proces toho ohřívání auta v podstatě o několik desítek procent a na to, aby si člověk narychlo došel někam do krámu, koupit si nějakou svačinu a tak to bohatě stačí. V tom autě se neudělá vedro a společně pak s tou rozpěrou do toho kufru je to naprosto geniální věc. A jak jsem říkal, no, do toho auta není vidět, používáme to teda i na noc. A jsme s tím docela spokojení, nebylo nám zima ani v podstatě ve 2-3 stupních, když jsme spali někdy na podzim, tak se v tom autě dalo normálně spát, vevnitř bylo řekněme 10-15 stupňů, i s tím, jak vlastně člověk to auto ohřívá, tak tam to teplo prostě zůstává. Teď jsme vlastně přišli i na to, že spíme pod dekou, nespíme ve spacáku a normálně se dá spát i v těchto teplotách, co jsou vlastně teďka po nocích, což je nějakých 5 až 10 stupňů. Úplně v pohodě pod tou dekou a zima tam prostě není, no. Jediný, co je dobrý, si vzít pak nějaký ponožky, protože jak tady jsou otevřené dveře, jak je narvaná rozpěra v těch dveřích, tak potom může jít trochu chlad na nohy, no, ale to je asi jediná věc. Ještě poslední věc, to jsem úplně zapomněl, a to ukázat to auto z té druhé strany. Tady máme teda jenom dva barely, jsou to barely na vodu, normálně klasicky 15-litrový barely. Minulý rok jsme ještě pořád jezdili s petkama a zjistili jsme, že to opravdu není jako ta správná cesta, protože člověk je tím dost omezený a musí tu vodu pořád někde schánět. S tímhletím vydržíme úplně v pohodě 4-5 dní a nemáme problémy prostě s vodou. A to je asi tak všechno k téhletý naší vestavbě. Takže pokud máte nějaký dotazy, tak já budu rád, pokud mi napíšete. Zároveň můžete sledovat dál naše stories, protože v tom autě určitě je spousta věcí, které chceme udělat jinak, případně které chceme předělávat a doplňovat a tak dál. Takže určitě to bude nějakým způsobem vyvíjet. Já vám děkuju za pozornost. Doufám, že se vám to video líbilo a doufám, že tam padly nějaký tipy, které jste třeba neznali. To klidně napište taky. Napište mi klidně do zprávy, jestli se vám to video líbilo, jestli tam padly nějaký tipy, jestli vám to nějak pomohlo nebo nepomohlo, nebo co vám třeba přijde špatně a co bychom mohli udělat jinak. Díky moc a budu se těšit zase příště. Tak čau.